Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 12, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Ve cvičení vidím písemné odčítání a vidím zde nějaké vysvětlování. Pro jistotu, Matýřku, prosím tě, vysvětli nám to, o co se jedná. Tak, písemné odčítání od spoda nahoru. 3 a kolik je 2? Nejde. Aha, počil si z desítku. 3 a kolik je 12? To už ti jde. A 9? Jedničku připočítáme k desítkám. Jedna, a kolik je dvě? A jedna. Sloupeček jednotek, sloupeček desítek. Tak já bych si to ještě jednou zopakoval. Jak to říkal? Tři, a kolik je dvě, že to nejde, tak si půjčil desítku. Tři, a kolik je dvanáct, to už jde devět. A teď tu desítku, čili tu jedničku. Vrátil k desítkám jedna a kolik je 2, a 1. Napsal výsledek. Fajn. Takže my se podíváme do cvičení. Tady je ten příklad 3, a kolik je 2. Ano, nejde. A mě by docela zajímalo, proč to nejde. Co na tom je špatně? Tak, jak to tam bylo? 3, 1, 2, 3. 3 a. Kolik je dvě? Takhle jsme si to jednou zaznamenávali. No samozřejmě, já když chci dopočítat k nějakému číslu, tak vždycky dopočítávám k většímu číslu a dvojka je tady, tady ještě vzadu za ní, za trojkou, tak to opravdu nejde. Takže jak si Matýsek pomohl? Místo dvojky si půjčil ještě k tomu desítku a Udělal z toho 12. výborně, a to už je lepší. 3, a kolik je 12? Takže to buď věděl na jednou. on to věděl na jednou, ale kdo to neví, tak to může dopočítat do desítky. 7 a ještě 2, takže a 9 rovná se 12. Takže ano, tak tenhle ten příklad, ještě jednou 3, a kolik je 2. To nejde, takže si půjčíme desítku, tři, a kolik je dvanáct a devět. Jedničku vrátíme. Jedna, a kolik je dvě, a jedna. Výborně. Takže další příklad. Šest, a kolik je čtyři. To taky nejde. Takže šest, a kolik je čtyři. To nejde. Takže já si tam přidám tu jedničku, čili tu desítku. Tady si ji udělám takhle maličkou. 6 a kolik je 14? Do 10 4, přes desítku zase 4, takže a 8. Takhle jsme to dělali předtím. 6 a kolik je 14 a 8, my jsme si tady půjčili tu jedničku, vrátíme ji. 1 a kolik je 1, 0. A to se nepíše. Tak, další příklad na odčítání. 6 a kolik je 4, tak to vím už, že nejde. 6 a kolik je 14, když jsme si půjčili tu desítku, to je 8. Vrátíme k desítkám 1 a kolik je 2 a 1. Výsledek 18. 34 minus 6 zase od spoda nahoru a kolik je, se říká u odčítání 6 a kolik je 4, nejde, 6 a kolik je 14, s půjčenou desítkou D a 8, to už jsme tady dvakrát použili, vracím, když si něco půjčím, vždycky vrátím, 1 a kolik je 3 a 2. Tak, ještě jeden příklad na tomto řádku. 4, a kolik je 1 nejde, takže když mi to nejde, když nedopočítávám k vyššímu číslu, tak si za pomoci desítky to vyšší číslo vytvořím. 4, a kolik je 11, kdo to ví? A 7. Jedničku vrátím. 1, a kolik je 2? A 1. Tak, ještě jeden příklad. 9 a kolik je 7? Zase není to vyšší číslo, je to nižší číslo, tak si musím pomoci. 9 a kolik je 17? A 8. Vrátím jedničku. 1 a kolik je 3? A 1. Tak na tomhle řádku si myslím, že už to zvládnete. Pro jistotu se podíváme ještě na ten další řádek. Ale pro jistotu podívejme se na fígle tady není odčítání, tady je sčítání. Takže pozor, abychom to nespletli. Když sčítáme od spoda nahoru a ze zadu do předu jdeme také, ale už neříkáme a kolik je, říkáme plus. Čili 8 plus 4 rovná se 12, zapíši pouze jenom jednotky, desítku si tady napíšu jenom maličkou a přidám ji. K desítkám jedna plus jedna rovná se dvě. Ještě dál čtyři plus sedm rovná se jedenáct, zapíšu to odzadu. Jednotku, desítku. A tady je zase odčítání. Takže šest a kolik je? Pět, to nejde, takže si půjčím. Desítku, šest a kolik je patnáct? A? Ano, devět je patnáct. Jedničku jsem si půjčil, jedničku vracím. Jedna a kolik je dvě a jedna. Takže pozor na tom třetím řádku, kdy sčítáme a kdy odčítáme. Tady se nám zase připletlo sčítání. Tak pozor na to, tohle není lehké cvičení.